Z výročí sboru dobrovolných hasičů oslavili o víkendu lidé v Sukoradech na Královéhradecku. Slavnostní program doplnila tradičně i soutěž v požárním sportu. Své síly tam změřily hasičské sbory z okolních obcí. Program odstartoval slavnostním průvodem s živou hudbou. Jeho cíl byl na místě, kde po proslovech začaly samotné oslavy. Ty byly v Sukoradech zároveň spojené i s dětským dnem a soutěží v hasičském sportu. Sukoradští hasiči slaví 100 let výročí svého založení a při té příležitosti jsme tady uspořádali okrskovou hasičskou soutěž za účasti družstev z okolních obcí. Současně jsme této příležitosti využili k tomu, abychom oficiálně obyvatelům představili naše symboly. Na to, v jakých podmínkách soutěžili, tak myslím, že všichni můžeme být šťastní, že se nikomu nic nestalo. Přál bych jim, aby bylo lepší počasí. Ale aspoň jsme tady jako podpora, protože kdybychom odešli domů, tak by to byla škoda. V soutěžním klání hasičských družstev své síly postupně změřily týmy ve 4 kategoriích. Na soutěžící čekali klasické disciplíny jako štafeta a požární útok. Zpestřením programu bylo taneční vystoupení, o které se postarala hořická taneční skupina Time Dance. Soutěží se v kategoriích mladší žáci nebo v kategorii děti. Ta se rozděluje na mladší žáky a starší žáky a další jakoby taková kategorie muži. Dále máme kategorii žen a další veterány jako z mužských sborů. Počasí nám moc nepřeje, ale doufám, že všecko se splní, co jsme si naplánovali. I přes nepřízeň počasí se akce vydařila. Všichni účastníci si užili výbornou atmosféru podpořenou výkony jednotlivých družstev. Dan Lechman, televize V1. Ze zpráv na